Ja neviem, čo to udelá. Párkrát to nahodíme takhle, to chytá krásně na brnk. Možná, že i to rukou by šlo takhle, když je teplo studený, já nevím. Já bych to nechtěl. Tak odkud spustají z té strany ten zvuk, jestli ti, já nevím, mě ten můj telefon to je takový obyčejný. Yeah, probably.